Strana 19. Před druhým cvičením vidím žlutý rámeček. Ten se zabývá obvodem mnohoúhelníků. Tak si ho přečteme. Obvod mnohoúhelníků značíme malým písmenem O. O jako obvod, tak to je logické. Obvod mnohoúhelníků je součtem délek všech stran. Tak si prohlédneme tady ten náčrtek. Vrcholy A, B, C, D, E, F, šest vrcholů, šest úhlů, šestí úhelník. Šestý úhelník má také šest stran A, B, C, D, E, F a když sečteme délky všech stran, a plus B plus C plus D plus E plus F, tak dostaneme obvod mnoho úhelníků. Jak to bylo zjištěno tady, bylo využito tečkovaného papíru, který má tady vždycky buď vodorovně nebo i svisle vzdálenost mezi jednotlivými tečkami 1 cm. Takže strana A 1 cm a ještě 1 cm strana A má délku 2 cm, tak to byly zjištěny všechny délky tohoto stran tohoto mnohoúhelníku. Přepočítáme 2 plus 1, 3 plus 2, 5, 8, 12, 14 cm je délka, když bychom dali všechny ty strany za sebou, ale tomu neříkáme délka, je to v našem případě obvod. Tohoto mnoho úhelníků v našem případě šestiúhelníků. Já si myslím, že na tom není nic složitého. Můžeme se pustit do druhého cvičení. Přečteme si zadání s využitím jasný. centimetrové tečkované sítě. Vypočítejte obvod mnoho Já se pustím do Ačka, vám nechám ten zbytek. Tak, hm, mnoho úhelník mám, ale nepomenovaný. Takže nejdříve vrcholy a B, C, D, E, F, G, H, k vrchu, když máme vrcholy, můžeme i strany, strana A, strana B, strana C, strana D, strana E, strana F, G, H, co já to chci, já chci obvod, čili malé O, jak to tam bylo, no a sečtu délky všech stran, čili A plus B plus C plus D plus E plus F plus G plus H. No a při tom zjišťování nemusím mít pravítko, stačí, když využí té centimetrové tečkované sítě. Vím, že tato vzdálenost, nebo kde si to můžu ještě ukázat, tak tady. Tato vzdálenost je vždycky 1 centimetr. Tak, a teďka, já kdybych tam psal. A rovná se 1 cm, jak se mi to sem nevejde, takže já budu psát jenom číslice a do výsledku napíšu, do výpočtu napíšu i tu jednotku cm. Takže A 1 cm plus B taky 1, C taky 1, D taky 1, E strana E taky, ale pozor, F 1, 2, 2 cm, G 1, 2, 3. 3 cm a tady H. 2 cm délka této strany, 1, 2, 3, 4, 5, plus 2, 7, plus 3, 10, plus 2, 12. Obvod tohoto mnohoúhelníku rovná se 12 a tady už ty cm musí být. Tak, já jsem říkal, že já vypočítám jenom Ačko, vám nechám Bčko, Cčko a Dčko, čili přerušte si video a dopočítejte tento úkol. Možná, že jste si vybrali jenom jeden, nebo jste dopočítali všechno. V každém případě se podíváme na řešení. Tak, já jsem počítal správně obvod mého mnohoúhelníku 12 cm. U Bčka 6 cm, u Cčka 8 cm a u Dčka také 8 cm. Tak, měli jste to správně, já si myslím, že tyto obvody už nebylo tak těžké vypočítat. Tak jo, tak já si myslím, že jsme se zopakovali výpočet a prakticky prověřili té, též výpočet obvodu mnoho úhelníku.